Jdeme vysklít kostel. To byla poslední slova, která zazněla před zazvoněním někde mezi studenty. A prý je škola k ničemu. Přitom se tam člověk může dozvědět zajímavé věci, včetně toho, jak táhlý ton vyluzovaný varhany nechá sklo prasknout. Koho normálního by napadlo přivádět takové nápady k životu, nebo je dokonce vymýšlet. Na tomhle místě ale hranici normálnosti už dávno opili, svlékli a nechali na mrazu. Něco jako sezení na zemi uprostřed náměstí nebo chození proti směru na eskalátorech bylo tak normální, že nápad na zničení kostela bylo jen malé zpestření. Ale ani nikoho z nich by nenapadlo, že se naskytne ta příležitost. A to byl ten den, kdy skupinka 4 mladých nadějných, podle nespecifikovaných měřítek nadějných studentů, našla starý opuštěný kostel. Ptáte se, jestli je opravdu možné najít takové místo? Jistě, že ne. Ale ať má nad tímhle světem kontrolu kdokoliv, radši bude pro jednou sledovat bandu ateistů v kostele, než jako obvykle ulici in real life. Ze školy rovnou do baru. Jak jinak také zabít využívané mozkové buňky. A nejlépe se pije ve dvou, ale jen do té míry alkoholu, než se jejich podivný vztah začne zvrhávat. V dobrém i ve zlém, v opilosti i v ještě větší opilosti. A tak k ním spadl tenhle satan v převlečení Ježíše a začal měnit vodu ve víno. Nejsmutnější bylo, že ona byla úplně střízlivá. A ještě smutnější, že v sobě měla tolik kofeinu, že by přiměla i lenochoda uběhnout světový rekord. A tohle je pořádná chemie v praxi. Co se asi stane, když dáte na jednu stranu kofein a na druhou alkohol? Vydali se na dlouhou pouť. Tak to pak vzali busem. Prodlužujícími se stíny procházeli vyvolení. Zářící hvězda je oddaně vedla k cíli. Krok za krokem, slovo za slovem. Skrze ně se psala nová kniha knih. Písmo poskvrněné. Poskvrněné tabákem a alkoholem. Vymysleli si nový zákon. A tak budíš světlo. Blíží se nový věk. Dívejte se pozorně. Tady se rodí ráj plný plamenů. Jako nebeské brány se před nimi tyčil kostel. Každý, kdo si myslel, že to neudělají, má štěstí, že má tak poklidný život. Hluboký obdiv rychle vystřídalo zběsilé lomcování kliky oprýskaných dveří. Mohlo to být zásahem vyšší moci, ale když po marném boji přistoupila ke dveřím nejstřízlivější členka skupinky a jemně do nich zatlačila, otevřely se jen s mírným zavrzáním. Všichni vešli do tmy. Naprostou temnotu a ticho rozbilo škrtnutí zapalovače a malý plamínek. Všichni se cuknutím otočili a i když pořád nebylo vidět ani na krok, všichni věděli, kdo je tady vládcem zapalovačů. Doufám, že tu nechceš kouřit. Jistě, že ne. Já tu přece nechtěl zapálit nějaký svíčky. A rychle přesunul ruku s plamenem ke svícnům. A s každou další svíčkou bylo vidět víc a víc. Včetně cigarety, kterou držel v druhé ruce. Smutně se na ní podíval, pak zvedl hlavu k soše, kterou odhalilo světlo a strčil paně Marii cigaretu do mezírky mezi rty. Mezitím se už někteří přesunuli hlouběji do kostela a chystali se narušovat atmosféru tam. Ten nejopilejší se mezi lavicemi promotal až dopředu a doslova narazil na mísu se svěcenou vodou. Chvíli se zaujatě vzlížel v odrazu, z jeho pohledu to možná vypadalo opravdu přitažlivě, ale ten, kdo prošel okolo, ho obcházel jako spícího tygra. Potom úplně přirozeně namočil prst do vody a dal si ho do pusy. Vodu, kterou znalecky ochutnal, chvíli převaloval na jazyku, pak se zamračil a vyplivl jí. Zvedl celou mísu a s nečekanou péčí vylil do květináče. Přitom pohladil místní květinu. Vrátil se, mísu položil zpět a pak vytáhl z batohu láhev s vodou. Pravděpodobně s vodou. Teatrálně ji otevřel. Natáhl ruku a obsah nalil do mísy. Potom znovu provedl ochutnávací proceduru a blaženě se usmál. Zatímco ostatní pobíhali všude možně, ta nejklidnější se zastavila uprostřed kostela a zvedla hlavu.
Prohlížela si strop a pak její pohled padl na jednu konkrétní věc. V koutku se pousmála. Když se zjevila hlavní organizátorka plánu, ukázala někam nahoru před sebe. A jo, varhany, vykřikla. V tu stejnou chvíli ale taky někdo vykřikl. Zem je láva. A všichni automaticky vyskočili na lavice. Nastalo chvilku hrobové ticho a pak se od stěn začal odrážet smích. K varhanům! Zvolala a všichni začali balancovat na starých kusech nábytku. Tohle je cirkus plný opilých šašků s hyperaktivní vyverkou skákající z větve na větev, tedy přesněji z lavice na lavici. Bylo jen otázkou času, než někdo zavrávorá a láva ho sežere. Po cestě dolů se naštěstí zachytil o stolek a nedopadl tvrdě. Celý stolek se ale rozvyklal a on mohl jen sledovat svíčky padající jedna za druhou. Tamhle chytl závěs, tamhle koberec, tamhle svěcená voda a Ježíši na kříži se pomalu hněvem roztékal obličej. Chladné noci stála čtveřice umělců. Stála ve tmě a pozorovala tu ďábelskou pochodeň. Všem oranžově zářily tváře. Tak to jsme v háji. Já myslím, že jsme spíš v pekle. Dal bych si bušta. Ale kdyby původní cíl zněl, jdeme zapálit kostel, tak by to byl úspěch. A mezi tím v kostele Panna Marie obracela oči v sloup se zapálenou cigaretou v puse.